Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. Než mi dovolte, tady mám připraveno speciálně přivítat kolegyně a kolegy z mého kraje, protože k dlouhodobé neschopnosti ministra dopravy zajistit, aby se dojet do Prahy z Ostravy autem, dneska k tomu přišla i hodinové zpoždění vlaku, takže není jednoduché dorazit z Moravskoslezského kraje až sem do Prahy, takže jsem rád, že už tady mám i své krajany. Silná česká ekonomika je první klíčový bod našeho programu pro letošní volby a samozřejmě základem takové ekonomiky jsou nízké a jednoduché daně. My, občanští demokraté, jsme vždy bojovali za jednoduchý a spravedlivý daňový systém, systém stabilní, přehledný, předvídatelný. Pokud jsou daně nízké a jednoduché, tak lidé ty daně platí a nemají důvod se vyhýbat svým povinnostem. Pokud na podzim získáme silný mandát od voličů, prosadíme náš daňový balíček, který přinese okamžitě a výrazné zvýšení platů všem zaměstnancům, aniž bychom zatěžovali zaměstnavatele dalšími náklady. České ekonomice se poměrně daří, roste slušným tempem. Teď je ale na místě, aby to poznala i většina občanů v rychlejším růstu platů. Produktivita práce to umožňuje. Co dnes brzdí růst platů, jsou vysoké odvody a nadprůměrné zdanění práce. My přicházíme s recepty, jak daně snížit. Přijdeme s jednoduchou rovnou daní z hrubé mzdy. Zrušíme superhrubou mzdu, která okamžitě přinese nárůst platů o 7%. My si myslíme, že rovná daň je spravedlivá, protože nedemotivuje. Celkem tato změna přinese zaměstnancům 40 miliard do peněženek ročně a za volební období 160 miliard korun. To jsou ohromná čísla, ale co to znamená pro konkrétní lidi? Průměrná mzda vzroste o 1495 korun. Chcete-li, tak střední mzda vzroste o 1278 korun měsíčně. Tolik navíc zůstane každému v peněžence. My si myslíme, že každý občan ví lépe, jak utratit své peníze, než to za něj udělá stát. Můžeme se podívat. Ale musíme říct, že každý občan ví lépe se s penězi než kterákoliv vláda, i ta naše. Na to určitě nezapomeneme. Podívejme se, co ten daňový balíček přinese jednotlivým profesím. Ta čísla, které uvidíte, vycházejí s průměrem mzdy v roce 2016. Tak například pro zdravotní sestru to znamená takřka 1500 korun měsíčně čistého navíc. Pro učitele na základní škole to znamená měsíčně navíc 1412 korun. Kvalifikovaný dělník najde ve své peněžence zhruba o 1100 korun měsíčně víc. Takový hasič si odnese každoměsíčně navíc 1781 korun. A pro ty z vás, kteří jste zatím nenašli, tak jsme připravili daňové pravítko a daňovou kalkulačku. Můžete to najít na našich webovských stránkách nebo na svých stolech, ve svých deskách, kde máte to pravítko a můžete si to změřit. Ale není to jen o rovné dani. Jak víme, naše daně jsou nejen vysoké, ale velmi složité a komplikované a přinaší našim daňovým poplatníkům náklady na vyplnění daňového přiznání na správu daní. Náš daňový balíček je komplexní, protože ho chceme velmi naše daně zjednodušit a zpřehlednit. Se podívejme, jaká je dneska situace. Daň z příjmu má více než 250 stran, přes 40 paragrafů. Zákon daní z DPH má přes 150 stran, přes 100 paragrafů. A daňovými povinnostmi česká firma v průměrně stráví ročně neuvěřitelných 405 hodin. A kolik jsme, Honzo, vlastně zaplatili na těch daní v loňském roce? Pojďme se podívat. Daňové příjmy téměř 900 miliard korun. A příjmy ze sociálního pojištění, což není nic jiného než rovná sociální daň, více jak 400 miliard korun. Příjmy ze zdravotního pojištění, což není nic jiného než rovná zdravotní daň, téměř 200 miliard. A celkově jsme na daních zaplatili 1,5 bilionu korun. Sorry, jako, ale to je hodně. 1,5 bilionu korun, 1500 miliard. A pak, že prý nemůžeme snižovat a snižovat daně. Můžeme a musíme. Snížíme i u nás nadprůměrné vysoké sociální pojištění na straně zaměstnavatele. Snížíme ho o 2%, což je další prostor pro to, aby zaměstnavatelé měli na vyšší růst platů pro své zaměstnance. Zjednodušíme a snížíme DPH místo 3 sazeb 2 ve výši 19 a
zrušíme silniční daň z automobilů osobních a zrušíme daň z nabytí nemovitosti, protože jsou to daně, které nepřináší státu příliš mnoho peněz, ale náš daňový systém komplikují. Pro rodiny. Jako konzervativní strana určitě budeme podporovat rodiny, a to i v daňové oblasti. Takže zavedeme možnost posílat 1% důchodového pojištění přímo svým rodičům či prarodičům, kteří už jsou v penzi. Obnovíme společné zdanění manželů a zavedeme slevu na pracující manželku či manžele, pokud se rodina stará o nezaopatřené děti ve výši 12 000 korun ročně. Takže náš daňový balíček okamžitě přinese 7% navíc pro lidi na příjmech. Zlevní nákup nemovitosti, zlevní nákupy spotřebního zboží díky nižší DPH. Zkrátka ušetříme lidem peníze v jejich peněženkách. Zároveň daňový balíček nezvýší náklady firmám a zvýší domácí spotřebu a tím pozbudí domácí výrobu a služby. Dámy a pánové, budeme říkat, protože to pravda, přišel čas snížit daně. Je čas zvýšit platy. Dámy a pánové, nižší daně a vyšší platy si lidé v době ekonomického růstu zaslouží.